EA Sports. It's in the game. Aloha, vítám vás u druhého komentovaného zápasu ze hry NHL 17. Dneska se utká německá reprezentace proti té české. V virtuálním hokeji to v prvním zápase padlo špatně pro Čechy, prohráli 3-1 a v tom v reálném dokonce 7-4, takže to opravdu bylo nic moc, takže doufám, že dneska to bude o hodně lepší, samozřejmě přišly nějaké změny na české straně, takže uvidíme, dneska doufám krásný zápas. Soupiska domácího týmu. První útočná lajna Wolf, Draisaitl Wolf, druhá Gogua, Gok Ryder, třetí Kunhansky, Bárta Renkl, čtvrtá Miller, Sentenberg, Grantenberg a obrana Elnhoff, Sentenberg, druhá je Holzer, Schuser, třetí Schule, Gotsk a do brány se dneska postaví Grace jako minulý zápas a zádem bude kryt Grumbanberg. Soupiska České republiky. První útočná lajna Voráček Plekanec Palát, druhá útočná lajna Pastrňák Hanzal Frolík, třetí útočná lajna Hemský Sobotka Michálek, čtvrtá útočná lajna Jakšin Červenka Faxa, do obrany Šustr Michálek, první dvojce, druhá dvojce Polák Kempný a třetí dvojce Jordan Nakládal. Dneska se do brány postaví Neuwirth a zádem bude kryt Petr Mrázek. Takže vítám vás v Mannheimu v Německu, kde se hrálo mistrovství světa v roce 2010 a česká reprezentace vyhrála zlatou medaili, takže uvidíme, jestli to dneska zopakuje a sice nevyhraje tu zlatou, ale aspoň dostaneme se k vítězství. Dneska Česká republika nastupuje v červených dresech, což je další změnou oproti minulému zápasu, takže uvidíme, jak to dneska dopadne. Vše už je pomaličku připraveno k hlasování, takže jdeme na to. Hazování vyhrávají naši borci, okamžitě zakládají útok, jsou v útočném pásmu, nahrávka na Plekance, Plekanec takhle sbírá puk, teď mu byl vypíchnut a Wolf jde do protiútoku. Němci ve středním pásmu ztrácí puk a Češi jsou zase v útočném, takže uvidíme, jakou střelu, teďka byla taková střela na bránu, ale to se jim moc nepovedlo. A Draisaitl už jde do protiútoku, že v útočné třetině, nahrávka na Wolfa, to se nějak nepovedlo a Češi se snaží vyvést puk, šustrého puku nahrávka. Do středního pásma ta byla velice špatná, Němci obracejí hru a už se v útočném pásmu budou nahazovat nebo střílet, tam by se střelní k mantinelu našimi borci. Česká republika už vyváží puk, Plekanec se snažil nahrát, moc se to nepovedlo, ale stále na puku. Nahrávka na Šustra, Šustr už je v útočném pásmu, střela a v brankář německé reprezentace chytá. Vidíme první přestávku. Máme tu první vhazování v útočné třetině České republiky a Česká republika vyhrává toto vhazování okamžitě střílí na bránu, to se moc nepovedlo. A uvidíme další střelu, je tu další střela, opět brankář německé reprezentace chytá. Takže uvidíme další vhazování. Máme tu další vazování, které vyhrávají Němci tentokrát, ale snaží se rozehrát, to se jim moc nepovedlo a Češi jsou na puku, vidíme, jestli tam přijde při Rafaelu třeba střela, ta šla těsně vedle brány, nakonec Pastrňák bojuje u mantinelu, ale nepovedlo se mu to a Němci vyváží puk do středního pásma, už v útočném pásmu, uvidíme na Rafaelu střelu, střela ta byla našimi obránci zblokovaná a Míša Kempný je u puku a může něco vymyslet, vyváží puk do středního pásma. V útočném pásmu byl Pastrňák a tam byl sestřelen a Němci opět otáčí hru pro svůj útok, nebo na svou stranu samozřejmě a do útoku jsou v útočném pásmu, snaží se rozehrát, ale to se jim moc nedaří a Češi dobře brání. Pastrňák nahrává Hanzalovi, Hanzal už je ve středním pásmu, v útočném pásmu je to 2 na 1 a nakonec Němci tohle zvládli a obrali našeho borce opuk a už jsou ve středním pásmu. A uvidíme, jestli tam Němci co vymyslí v útočném pásmu, přijde střela nebo nahrávka, tím nahrávka skoro na modrou střela a náš brankář krásně chytá do mapačky, okamžitě rozehrává a Češi vyváží puk do středního pásmu, už jsou ve středním pásmu a tam se jim to nepovedlo a Němci jsou tentokrát na puku v útočném pásmu, uvidíme co nahrávají, ale toho byla špatná nahrávka, protože naši dobře vystihli a už jsou v útočném pásmu, střela a opět do lapačky brankáře. Takže tu máme další vazování a uvidíme, jestli Češi ho využijí nebo ne.
Češi nakonec vyhrávají v hazování, okamžitě stříl nakládal, tohle byla krásná střela. Je tu další šance k dorážce Michálek i Ukuku, střela ta šla těsně vedle brány. Takže Češi zůstávají v útočném pásmu a snaží se tlačit na Němce, další střela a další krásný zákrok německého brankáře. Máme tu další vazování v útočném pásmu České republiky. Česká republika opět vyhrává v vazování. Střela na gól! Nakládal přes rameno brankáře. Střílí branku a Česká republika se ujímá vedení 1-0. Takže Česká republika vede po krásné střele nakládala 1-0. Jak si rozhodně pamatuje, tak v minulém zápase nakládal, naložil svému protihráči až tak moc a šel na to 2 minutky si odpočinout, ale dneska nakládal, naložil tentokrát brankáři a střílí tam první branku dnešního utkání. A teďka už Němci zatím mezi tím, co jsem vám tu povídal, vystřelili na našeho brankáře a tento perfektně chytil, takže uvidíme první vazování v útočném pásmu Německé republiky. Německo tohle vhazování využívá a okamžitě stří od modré, tohle byla střela těsně vedle brány, ale Němci jsou stále v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam něco vymyslí, další střela a další krásný zákrok našeho brankáře. Naši okamžitě rozehrávají, ale to si moc nepovedlo, Němci jsou stále u kuku střela, ale ta šla těsně vedle naší brány. Ale teď už naši vyváží kuk do středního pásma, do útočného pásma, uvidíme, jestli co vymyslí střela, ale ta byla zblokovaná. Nakonec se kuku ujímají Němci a Němci vyváží kuk do středního pásma. Už jsou v útočném pásmu a zatím nemají komu nahrát a je to další hrávka, Wolf střílí a samozřejmě brankář chytá a naši opět se rozjíždí k dalšímu útoku a uvidíme, jestli tam opravdu zase něco vymyslí v útočném pásmu Klička, ale tohle se nakonec nepovedlo a Němci vyváží puk. Wolf je u puku, už je v útočném pásmu, střela, ta šla opět těsně vedle bránky a naši mohou jít vyvést puk do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, nahrávka na Faxu, ten je v útočném pásmu, je tam oslabení, pardon, nemusím se z toho nějak vykecat, ale teď už Češi jsou v útočném pásmu a další střela, a tohle tentokrát brankář zase chytá. Tak, Češi opět vyhrávají další vazování, nakládají u puku, vidíme, jestli to zopakuje další střel okamžitě, ale to se nepovedlo, protože trefil jenom pouze obránce Německa a Němci už vyváží puk do středního pásma, už to v útočném pásmu, je to 2-1, uvidíme, jestli tam něco vymyslí Němci, střela je to gól! Německá reprezentace vyrovnává 1-1. Takže po této brance stav vyrovnaný 1-1 a samozřejmě vidíme velice krásný hokej, takže uvidíme, jak to dál povede, jestli někdo ještě střelí branku. Ale Češi už jsou u puku střílí, ale tohle bylo pouze do betonu brankáře, ale Češi jsou stále u puku nakládal, další střela ta šla těsně vedle. Ale Češi stále jsou skutečně třetí a uvidíme, jestli tam něco vymyslí a nějak opravdu zatlačí Německo, ale Německo se stále brání, další střela, tentokrát vyrážička brankáře pomohla. Ale teď už Němci vyhazují na, vypadá to, nebude to takhle zakázané uvolnění, bylo to přesně na Neuwirtha, takže Češi musí opět odznovu a jsou ve středním pásmu, Němci ale samozřejmě sebrají puk a už jsou v útočném pásmu, další akce, střela tu gól! Německo otáčí zápas a vede 2-1. Zbývají nám 2 minutky a 8 vteřin do konce první třetiny.
Takže česká reprezentace sice měla krásný vstup do první třetiny, ale nakonec se jim to teďka moc nepovedlo, protože Němci to otočili, ale věřím, že Češi se samozřejmě zlepší oproti prvnímu zápasu a věřím, že tento zápas také ještě otočí. Ale teď už Němci jsou u puku a snaží se vyvést do středního pásma, zbývá nám necelá minutka, dokonce první třetině tu střela, Němci opět další šance a potom Blau jsou trošičku tak na koni a naši zbýváží puk Hanzel už je v útočném pásmu, je to 2-1, ale Němci tohle dobře zablokovali, nakonec velká šance, trošičku po odraženém vypíknutém puku a Češi jsou na puku za brankou, uvidíme, stane se, že vymyslí 5 vteřin dokonce. Je tu nahrávka nebo střela? Střela, tato střela byla zblokovaná a už je tu konec první třetiny. Máme tu statistiky po první třetině. Na gól je to 1-2, na střih 12-8 a přihrávky má lepší německá reprezentace 81,3 a česká 61,8. Uvidíme další třetinu. Takže druhá třetina nám za chviličku začne a uvidíme, jestli česká reprezentace dokáže ještě točit zápas. Samozřejmě má na to ještě hodně času, už je tu hazování. Hazování vyhrávají naši a mohou okamžitě založit útok, už to v útočném pásmu, ale uvidíme, jestli přijde nějaká šance. Je tu nahrávka Voráčka, Voráček střílel, ale bohužel špatně. A Němci už vyváží puk do své útočné třetí pouze, nahazují, vidíme, že od útoku bude první. A naši jsou první puk, okamžitě rozehrává jí a Palát nahrává Plekancovi, Plekance do útoku, jedna klička, druhá klička střela, ale do brány neprošla, protože to bylo jenom pouze do lapačky německého brankáře. Takže Grace, německý brankář, už má 12 zákroků za sebou a česká reprezentace mu určitě přidá ještě další. Je tu šance, další střela a tohle bylo pouze jenom do brankáře a Němci se pokusili vyvést, pokud se jim nepovedlo a naši zase do útočné třetiny a to se jim taky nepovedlo. Brankáři samozřejmě dneska excelují a i obránci se na obou stranách snaží zastavit tyhle velké akce, ale teď už je Dreisaitl v útočném pásmu. Je tam zatím sám, uvidíme, jestli něco vymyslí střela, ta šla těsně vedle. Na to, že tam byl sám, tak si s ním perfektně poradil a teď už na druhou stranu jde sám Pastrňák, uvidíme, jestli si podobně poradí, je tu střela. Ta šla těsně vedle branky, opravdu musel brankář zasáhnout vyrážečkou a tak se to tam nepadlo. Takže Česká republika měla teďka velikánskou šanci a Pastrňák bude mít teďka další šanci střela, ale ta šla pouze do betonu brankáře a Němci vyváží puk ze své obrané třetiny. Co v útočné třetině je to tak trošku přesíla, ale nakonec Němci to stále zvládají a jsou na puku, je to nahrávka na modrou, další nahrávka, střela, našla těsně vedle brány. A naši se pokouší vyvést špatně, ale další střela, nakonec Neuwirth to musel zasáhnout a nějak to zvládnou, další střela. Takže Němci mají teďka proti nám trošičku tlak, a Pastrňák už uklidňuje a Hanzel vyváží do útočné třetiny. Tu střela, ta byla pouze blokovaná. A Němci opět otáčí hru na svoji stranu a pouze teďka nahazují, ale tam to sbírají naši borci. A Česká republika vyváží puk, Pastrňák už je v útočné třetině. Zatím má komu nahrát, střela, tu gól! Pastrňák vyrovnává na 2-2. Takže tu máme další vazování ve středu samozřejmě našeho kruziště a teď už Michálek je v útočném pásmu, střela, ale ta šla těsně do lapačky nebo pod lapačku, ale brankář to zvládl, ale Česká republika stále na boku, další střela, dorážka, ale nakonec to německý brankář zvládl a teď je tu malá strpejce ještě před bránou. A
Máme tu další vazování, které vyhrávají němečtí borci a rozehrávají ale špatně, a Česká republika bojuje samozřejmě u mantinelu a nakonec Němci získali puk a Bárta už rozehrává dopředu a teď už jsou Němci v útočném pásmu, ale Češi a Český je dojeli a získávají puk a budou se určitě snažit trošku rozehrát tento zápas a už jsou v útočné třetině. Je to 3-1, střel a gól! Česká republika z téhleho oslabení v útočném pásmu vytěžila to nejlepší a střílí třetí branku, otáčí zápas na 3-2. Takže máme přesně půlku zápasu za sebou a Česká republika otáčí tento zápas na 3-2. A Němci samozřejmě budou se snažit s tímto výsledkem něco udělat, protože ještě není dobojováno. Ale jak činu už je ve středním pásmu, je to opět přesně 2-1 a 2-2 střela. Tohle byla krásná střela, další dorážka, ale tohle se našim nepovedlo, protože Němci se štěstím tohle opravdu nějak odrazili tento gól další nebo šanci gólovou. A teď jsou Němci v útočném pásmu, no, krásná nahrávka a střela. Ale Neuwirth tohle musel chytnout a naštěstí jenom vyrazil. A teď už jsou Češi ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme si něco vymyslí střela. Ale tohle byla krásná bomba. Takhle z Rajsej to je u puku rozehrává a snaží se Němci vyvést puk, to se jim moc nedaří. Češi jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu, ale teď bylo dobré vypíchnutí a Češi musí odhnout do útočného pásma, další střela. Ale tentokrát a znova brankář perfektně vychytal. Ale Češi už jsou zase v útočném pásmu a teďka je to nahrávka Palástří těsně vedle, bylo to dobře myšleno do šíbenice, ale to se nepovedlo. Němci vyváží, pokud jsou v útočném pásmu, zatím nemá komu nahrát, německý spoluhráči tam nejsou. To byla krásná nahrávka před bránu, ale tohle se nepovedlo německým hráčům. A teď už jsou Voráček u puku v útočném pásmu střílí, ale tohle bylo pouze do nohy obránce německé reprezentace. A Němci vyváží puk do středního pásmu, do útočného pásma, je to 3-1, ale nakonec se tu otevřel prostor střela a tohle Neuwirth naštěstí musel zasahovat, ale šlo to těsně vedle brány. Češi bojují za brankou a teď už vyváží puk, tohle bylo špatné rozehrání a Němci můžou jít do útočného pásma, jsou v útočném pásmu, ale tam byly krásně sestřelení u mantinelu našimi borci a Česká republika se ujímá puku a střílí a tu gól! Česká republika zvyšuje stav a je to kapitán Tlekanec, který dává čtvrtou branku naší reprezentace. Takže zbývají nám 3 minutky 11 vteřin do konce druhé třetí a zatím to vypadá, že ty změny v týmu a sestavě a samozřejmě i ty dresy pomohly, ale teď už je tu bitka. Ano, je tu bitka za to, že Hanzal vystřelil v offsideu na brankáře a je tu rána a nakonec Hanzal tuto bitku prohrává. Samozřejmě, abych se k tomu vrátil, tak Česká republika udělala nějaké změny před tímhle zápasem a také změnili dresy. Dneska hrajeme v červených dresech a zatím to vypadá, že to opravdu pomáhá, protože vedeme 4-2. Ale ještě není šampionům konec a zápas je ještě plně rozehraný. A Češi už se ujímají puku, jsou ve středním pásmu, vypadá to trošičku na přečíslení, nakonec to přečíslení nebude. A Češi nemají zatím komu nahrát střela, tohle byla krásný zákrok brankáře betonem, ale teď už Němci vyváží puk do útočné třetiny, ale je tam velká přesná našich, nakonec toho byla střela a Neuwirth si připisuje další zákrok. Češi rozehrávají za bránou, nahrávka Míša Kempný už je ve středním pásmu, zatím může nahrát, ale zatím nenahrává střela, ta šla těsně vedle.
Výhoda 18, pardon, už 9 vteřin do konce druhé třetiny, čiž se v útočném pásmu střela, to šlo opravdu pomalá střela těsně vedle brány a Němci se snaží vyvést, nakonec nahrávka vyváží a vyhazují tu tu konec první, pardon, druhé třetiny. Máme tu statistiky po druhé třetině. Na gól je to 4-2, na střih 26-13 a přihrávky má stále lepší německá reprezentace 77,1 a česká 69,5. Uvidíme další třetinu. Takže jdeme na třetí třetinu a po dvou třetinách samozřejmě čeští fanoušci mohou být šťastnější ještě němečtí, ale ještě jim všem zápasům konec. Máme tu před celou poslední třetí třetinu. Němci vyhrávají v hazování, první hazování v třetí třetině okamžitě zakládají útok, Dreisaitl nahodí nebo nahraje, zatím je tu nahrávka, to byla na střelu a to se mi nepovedlo, protože naši dobře zapracovali, ale nakonec se stále na puku, je tu další nahrávka před bránu a naši opět dobře zapracovali a toto vypíchli a vystihli a teď už se snaží vyvést puk do středního pásma, už jsme ve středním pásmu a tam jsme ztratili puk a Wolf pouze nahazuje za branku našeho brankáře. A naši opět vyváží puk, Voráček už je ve středním pásmu, v útočném pásmu, zatím nemá komu nahrát, teďka zkouší střet z otočky, nakonec brankář měl velikánské problémy s tímto, další střela a brankář musel opět zasáhnout a Němci už vyváží puk do středního pásma, už jsou ve útočném pásmu, to 2-1, zatím nemají komu nahrát a přišli a puk, Voráček rozehrává a na druhé straně naši taky přišli o puk a stále se hraje taková hra ve středním pásmu. Je tu další atak ve středním pásmu, ale Češi nakonec získávají puk a už jsou v útočném pásmu, je to 3-2, ale stále u puku a nakonec Němci tohle zvládli, takže tu malý souboj za bránkou a nakonec Grace přikrývá a uvidíme další vazování, tentokrát v útočném pásmu České republiky. Máme tu tedy další vazování, toho vyhrávají opět Němci a mohou okamžitě vyhodit, ale to se jim zatím moc nedaří. Až teďka vyváží puk do středního pásma a teď Gost, který překračuje útočné pásmo, tam pouze nahazuje za branku, tam je první náš borec, ale bojuje už se soubojem samozřejmě na bránu. A teď už naši vyváží Sobotka do středního pásma, nahrávka na Frolíka, Frolík je v útočné pásmu, nahrává, ne, bude střílet, to šlo těsně vedle brány, Pastrák se snaží okamžitě dorážet, to se nepovedlo. Další dorážka a uvidíme další vazování, ještě malá strtenice před ránou, které nakonec nic není. Jak jste mohli vidět, tohle byla šance velice z úhlu, ale trošičku povedená, mohlo tam propadlo, nakonec tam nepropadlo a Němci vyváží puk do středního pásma, útočné pásmu pouze nahazují a tam se první k tomu dostává Jakšin a ten okamžitě vyveze puk. Věřím, že do středního pásma tohle byla nahrávka trošičku blokovaná, nakonec Grace musí výjíždět z brány, nahazuje o mantinel na svého spoluhráče, ten vyváží puk do středního pásma, tu nahrávka na Bartu. Bárta chtěl okamžitě střílet, ale to se mu nepovedlo a Češi vyhazují, ale uvidíme, jestli to bude zakázné uvolnění. Ano, je to zakázné uvolnění, nakonec někdo z našich sestřelil německého obránce a je tu ještě malá sprkanice u mantinelu, která vypadá, že nakonec nic nebude a není. Další vazování vyhrávají Němci a jsou v útočné třetině, takže okamžitě střílí a Neuwirth musel roztáhnout se, ale chytil tento zákrok. Pardon, tuto střelu chytil a má svůj další zákrok. A Němci se stále v útočné třetině a mohou vymyslet nějaký tlak, je tu další střela a další zákrok Neuwirtha, který okamžitě rozehrává a tak vyváží puk
nahrává Voráčkovi, Voráček je v útočném pásmu, nahrává Takancovi střela a teďka měli opravdu Němci veliké štěstí, tohle šlo těsně vedle. Nebo ne těsně vedle, ale samozřejmě to šlo do betonu a kousek od toho už by byla branka, protože to bylo těsně na rohu betonu. A teď už Němci zakládají útok střela a Neuwirth chytá. Takže uvidíme další vhazování, tentokrát v obraném pásmu České republiky. Němci zase vyhrávají vhazování, okamžitě z něho střílí, ale odražení letí k mantinelu a tam nakonec ho sbírají naši. A Palác se zkusí rozehrát nahrávka špatně, protože ji vychytli Němci. A Němci se snaží rozehrát ve své obrané třetině, což nevím, jestli je rozumné, ale pokouší se o to a teď už jsou ve středním pásmu, je tu nahrávka dlouhá, krásně se povedla, jako je z Wolf, je útoku, ale je tu offside. Na osobní souboj to 17-9 pro Českou republiku. Ale tu další vazování to vyhrávají Češi a Michálek okamžitě rozehrává. Frolík je tam, ale zatím je má kou nahrát. Ale tohle byla taková střela, ne střela, spíše nahrávka na brankáře a Němci už vyváží do středního pásma. Už jsou v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam něco vymyslí. Tu nahrávka na střed, to se nepovedlo, protože to naši dobře vypíjí a ti okamžitě vyhazují na zakázané uvolnění. Takže Němci mají necelých 7 minutek na otočení nebo korigování tohoto zápasu, zatím se jim moc nedaří, i když šance samozřejmě tu jsou, tu byla další šance, ale teď už se zkusí rozehrát, ale to se jim nepovedlo, protože naši dobře napadají a okamžitě nahrávají Frolíkovi, Frolík už vytočné pásme, to je jenom pan a brankář, mu něco vymyslí, střela, je to gól! Česká republika zvyšuje stav na 5-2. Takže po tomto úniku Česká republika střílí další branku a dneska se jí opravdu daří a vede 5-2. Takže uvidíme, jestli ještě přidá nějakou branku, nebo Němci to nějak skorigují, či zdramatizují. Je tu velká šance Německa, nakonec Neuwirth s pomocí obránce to nějak zvládl. A teď už Češi zakládají útok, Sobotka je v útočném pásmu, je to 3-3 střela. Ale tohle brankář nezvládl, protože vlastní obránce mu pomohl do sítě a je tu vlastní gol a Česká republika vede 6-2. Gól byl připsán Sobotkovi a jako v včerejším zápase vše Němcům vycházelo, dneska se jim nedaří a naopak se na ně přilepila trošičku smůla, protože to byl takový smolný vlastní gól, ale nic se dá dělat samozřejmě pro ně a musí máknout, pokud chtějí s tímto zápasem ještě něco udělat. My samozřejmě můžeme být rádi, protože jsme střeli už 6 branek a vedeme a vypadá to na dnešní vítězství. Další střela toho bylo pouze do lapačky brankáře, takže uvidíme další vazování v útočném pásmu České republiky. Další vazování okamžitě vyhrávají naši Kempný chtěl střílet, ale přijel mu puk z čepele a teď už Češi stále se v útočném pásmu kombinují, Míša Kempný u puku, ale tam byl dobře mu postavený německý útočník a ten mu vypíchl puk a Němci jdou do protiútoku, zatím nemají komu nahrát, je to nahrávka na střed střela a Neuwirth měl trošičku problémy, nakonec okamžitě rozehrává a naši se snaží vyvést puk do středního pásmu, už se ve středním pásmu, další nahrávka, je tu Faxa, střílí, ale pouze jen do lapačky brankáře Krejse,
a zbývá nám minutka a půl do konce dnešního zápasu. A máme tu další vazování, to nevyhrávají Češi a nakonec podražení mu se dostávají. Nahrávka na modrou, to se nepovedlo a Němci se snažili rozehrát, to se jim taky nepovedlo, protože nahráli pouze nám na čepele. A Německo je stále ve střední pásmu, či v útočném pásmu, ale dobře naši brání a nic nedají jim zatím dovolit Němcům. A teď už je tu protiútok, v útočném pásmu jsou naší střela a nakonec opět brankář Německa chytá. Máme tu další vazování v útočném pásmu České republiky a uvidíme, jestli něco z toho ještě vznikne nebo ne. Němci nakonec se ujímají puku, bojují u mantinelu s plekancem. A je tu další takový problémek, protože obránci málem střelil další druhou branku do vlastní sítě, ale teď už je Dreisaitl v útočném pásmu, takže se rozehrát Wolf. Wolf zase na Dreisaitl, ale tohle se nepovedlo. Ale Němci jsou stále v útočném pásmu, ještě se nezdávají 25 vteřin před koncem tohoto zápasu střela, ale tohle opravdu ze štěstí Neuwirth vychytal a Češi se snaží, uvidíme co vymyslí, teď jsou ve středním pásmu Voráček, v útočném pásmu narážka o střela, je tu střela do Grace, ale tohle opravdu opět vychytal, zbývá nám 10 vteřek do konce druhého zápasu a uvidíme, jak co z toho bude nakonec, ale dneska věřím, že Česká republika už vyhraje. Další vazování vyhrávají Češi, je tu střela a další střela a nakonec je tu gól, ale rozhodčí ukazuje, že tento gól neplatí, takže ukrčí nám režie ukáže opakovaného záběru. No a ano, byl tam náš brankář samozřejmě, ale byl tam náš útočící hráč v brankovišti, takže tohle opravdu nemůže být uznáno, ale Čechům to vůbec nemusí vadit, protože tento zápas už si myslím, že vyhrají 6-2, protože poslední pár vteřinek nikdo rozhodně gól nedá. Ale ještě video rozhodčí volal a samozřejmě opravdu branka nebyla uznána, ale to Čechu nemusí vadit, protože vedou 6-2. Jak jste mohli vidět, tak režie nám ukázal, že Češi dneska opravdu přestříleli Němce a zbývá nám 3 vteřinky do konce dnešního utkání. Ještě to bude střela, ano, poslední střela české reprezentace a Česká republika dneska vyhrává nad Německem 6-2. Máme tu statistiky po třetí třetině a tedy konci zápasu. Na gól je to 6-2, na střel 39-21 a přihrávky má lepší německá reprezentace 73,7 a česká 65,6. Podíváme se ještě na hvězdy utkání. Máme tu hvězdy dnešního utkání. Třetí hvězdou Plekanec, druhou hvězdou Sobotka a první hvězdou Pastrňák. Děkuji, že jste toto video zhlédli a doufám, že se vám líbilo a budu se těšit u dalšího videa. Aloha!